Dobrý den, jmenuji se Lenka Kolajová a jsem psycholog. Jsem psycholog s mnohaletou praxí, kterou už raději ani nepočítám, neboť si uvědomuji, jak strašně rychle ten život letí. A přesto, že nám mnohdy přináší velmi náročné situace, tak si myslím, že je krásný a že stačí a stojí za to nahlížet na něj pozitivně a určitě stojí za to bojovat o každý zážitek, o každého fajn člověka. Můj přístup k psychologii a k terapii je takový, kterému se říká integrativní nebo eklektický a znamená, že nejsem propagátor jednoho určitého konkrétního stylu, byť můj psychoanalytický výcvik je mi základem, ale snažím se, aby tím nejdůležitějším tom mém přístupu a pojetí byl klient. A klient ne vždy odpovídá tomu, kterému přístupu a jeho pravidlům. A navíc i jeden klient v určité situaci může potřebovat tento přístup a v jiné situaci či v jiném životním období zcela jiný. A tak se o to snažím a možná i díky té praxi a zkušenosti bych svůj přístup nazvala velmi empatickým, kdy se snažím naladit se na klienta, poznat ho jako osobnost, dostat se k některým jeho vnitřním nastavením a vzorcům a pak se snažím a hledám ty nejefektivnější způsoby, které by mu mohly pomoct. Vždycky je to o dialogu. A je to o přijetí, je to o pocitu bezpečí a je to o důvěře. To se samozřejmě tvoří, ne vždy na poprvé, všechny tyto aspekty se dají vytvořit. A přesto si myslím, že jsou strašně, strašně důležité. Budu se těšit, pokud jsem vám trošku sympatická a budete to chtít se mnou zkusit. Pokud ne, přeju vám, aby v životě těch náročných životních situací nebo křižovatek nebo nutností rozhodnout se a zvažovat všechny plusy a mínusy bylo co nejméně. Můj přístup je jakési zrcadlení, to znamená pomoc vám, abych otevřela nebo odkryla ty jiné úhly pohledu, které sami nemůžeme odkrýt, protože chtě nechtě všichni máme určité klapky na očích, ale prostřednictvím ostatních, například odborníka psychologa, se můžeme podívat na danou situaci, problém, trápení či osobu trošku z jiného úhlu pohledu, můžeme vidět jiné souvislosti a možná se nám pak lépe nachází jiné cesty. Pokud se rozhodnete jít tímto způsobem, pak se na vás opravdu budu upřímně velmi těšit. Hodně štěstí!